Přišla mi jedna zajímavá karta, a tak jsem si říkal, že ji tady rozbalím na video. Určitě znáte film Detektiv Pikachu. A nejspíš taky znáte hru Detektiv Pikachu Returns, která vyšla na Nintendo Switch. Tu hru úplně nemusím, ale ten film se mi líbil, mám ho rád a proto jsem si taky tuhle kartu koupil. Teda nejen proto, jedním z důvodů je taky to, že sbírám Pikachu Proma, ale jenom v PSáčku. Každopádně zpátky k té kartě. To byla, myslím, že zdarma k předobjednávkám Detektiv Pikachu Returns v Japonsku, Hongkongu a někde takhle v Asii. Mně se hrozně líbí její art. A myslím si, že hned pochopíte proč. Ta karta by se vlastně ani nemusela jmenovat Pikachu. Mohl by to být klidně jiný Pokémon. Ungraded Benjamin má hezký vizitky. No a ta karta by se mohla jmenovat Growlithe, protože je na ní Growlithe a je poměrně výrazný, možná výraznější než ten Pikachu. A ty vare, tak to je krásná. 23, Detektiv Pikachu Returns pre-order, takže to bylo k předobjednávkám. No a máme Gemint 10 PSA. Super, takže tady se mi bude hodit tady mezi ostatní Pikachu.